Zapoj to pořádně, vole. Deno. Ty oči, vole, v Night Vision. Thank you.
Tak co, kluci, a šmitec, ne? A šmitec. A šmitec. A šmitec, ty jo. Šmitec. Tak je to dobrý. Jaká akce tady asi byla, ty já nevím. Co, ne, asi Jungle Vibration 8, vole. To rozbitý, zdrháme odsaď, ty jo.